Takže ahoj, vítám vás u dnešního tutoriálu, jak si stáhnout a nainstalovat Sony Vegas Pro 12.0. Takže je to vlastně na stříhání videí, to všichni víme. Takže v popisku videa, jako v tom popisku tam dole, pod videem bude, kde si to stáhnout a jak si to nainstalovat. Takže bude tam na mým úložto, já jsem si to tam dal, takže tam přesto si to stáhnete. Ještě tam bude pod tím popiskem na WinRAR, pokud někdo nemá. Je to tady toto, přes co to vlastně prostě budeme dělat. A to potřebujeme. Tak, to si stáhneme, to Sony Vegas. Bude si to stávat chvilinku. Tak počkejte, asi to ještě... No nic, no já si to nebudu odinstalovat, takže už jsem si to odinstaloval, takže to by mělo být zatím. Tak, teď už to můžu v pohodě dodělat, takže teď už to můžu udělat s váma. Tak, spustíme si ten install setup. Počkáme, tak ano. Je to v angličtině, čeština nebo něco tak tam není. Tady dáme angličtinu, tady dáme I have read, no prostě to na vrchu, nebudu to tady číst. Tak, musíte to dát uložit do C, prostě jedině fakt do C. A tady dáte prostě vytvořit zástupce na plochu, ne, no prostě tady toto dejte. Takže já jsem to sestřihl, takže už jsme tady. Tak, dáme, už je to nainstalovaný, normálně jenom finish a už to je. No, teď hlavně znovu na to neklikejte, to byste potom mohli pokazit. Takže, tady máme ten keygen. V tom je vlastně ten crack a ty věci. Tady máme ten patch a ještě na to neklikáme, já to vysvětlím. Tady jo, protože když si to tady na to kliknete, myslím, že tak, se vám tady toto odstraní a zůstane vám tam jenom tady toto. A na to tam je. To si odevzeme, když se vám to prostě z toho oddělá, což by nemělo, ale je to možný. Tady máte ten patch a přitáhnete si ho zpátky zase semkon, jak tady je, aby vám to jelo, no to zase spustíte. A kdyby i tamto, tak tady máte odkaz, tam si to všechno podrobně stáhnete a pročtete. Tak, teď upozorňuji vás, prostě jak to spustíte, tak bude docela dost křičet podle toho, jak u koho. Takže já si to umím, protože jinak bych se lekl. Fakt ječí to, takže upozorňuji. Mám docela strach. Křičknete to a teď už je to ten patch a už je to kreknutý a už to prostě jede. Tady ten Sony Vegas, tady to v tom raru, to si neodělávejte, to si někam schovte, někam mám třeba složku instalačky nebo programy a tam si to prostě dejte, protože fakt kdyby se vám to odstranilo, ať to tam máte, když to stahuje celkem poměrně dlouho, nebo jak pro koho, tak si to tam dám, abych už to nemusel zešit. A ještě vám ukážu, že to doopravdy jede, že fakt jako ten vír prostě je to fakt neškodný, protože ty víry jsou neškodný, prostě je to v tom keygenu a v tom cracku prostě. Tak, už to tam máme, tak si to zavřeme.
nevím, dívejte. To obrázky, vole, ukázky obrázků. Tady dáme tuto. No, si to jede, no. Si potom dát nějakou písničku a tak dále. Tu potom udělám ještě nějaký, jak se to dá používat, takový ten základ pro upravování videí a pro ten zbytek a tak, prostě aby už no je to docela ne složitý, ale tak jako dá se s tím vyhrát, jakože fakt se ty videa v tom dají stříhat, to se mi líbí.